Jo, já jsem Masterix. Já jsem Žablikuk a my vás tady s XXX Masterixem vítáme u dnešního trošičku neobvyklého videa na hru Cuphead. A neobvyklé je to proto, protože vám to vysvětlí Masterix. Jak jsem si všiml, jak jsem to neuváděl já, ale uváděl to Dan, Žablikuk, Žablikuk. A myslím, že... Je to neobvyklé proto, protože tady nejsou vidět naše ksichty. To taky, a kdyby se vám to líbilo víc, než když mám prostě, když vidíte můj hnusnej ksi, tak mi to napište do komentářů, kdyby se vám to nelíbilo a chtěli byste to starý, tak to taky napište do komentářů. My už jdeme na hru, jak jste slyšeli, tak jde o hru Cuphead, teda Cuphead, pardon. Už tak, jsme zkoušeli jedno, my jsme totiž vlastně druhý na... Tohle je druhý natáčení. Já jsem měl špatně zapojený mikrofon, ale ne špatně. Kdyby jsem měl špatně zapojený, v pohodě. Ale já jsem měl zapojený druhý mikrofon prostě u sluchátek, který používám při hrách a mám ho zapojený defaultně. Takže jsem to prostě... To by se postaral. Jo, přesně tak. Já jako... My jsme prostě takhle, ne, my jsme tady zkoušeli už vlastně jednou ten první level. Jenom ti to takhle skočím a... Kdybyste chtěli, Dan prostě bude u toho vyprávět, co jsme s tím dělali, jak jsme to zkoušeli, ale kdybyste si chtěli tohleto přečíst, tak se to stopněte, my to proklikáme nějak rychlejiš, aby to mělo nějaký tempo. Ale kdybyste si ho chtěli přečíst, tak to stopněte. Ano, pokud byste usadili, jsme na Minecraftě něco. A můžeš pokračovat. Ale kdybyste mě chtěli poslouchat, tak si hodněte zvuk, ale jakože chcete poslouchat, tak poslouchejte. My už jste to tady jednou zkoušeli, první level, a jako nevím, jak to říct jako slušně. Ale nám to opravdu, ale opravdu nešlo. Ale jsem to řekl slušně, že v pohodě. Zkoušel jsem první level a nedali jsme ani ten první level a sotva do půlky jsme se dostali. Přesná. Takže prosím komentáře o tom, jak jsme špatní, si nechte pro sebe. Protože a píšte o tom jenom, jak jsme nejlepší. Přesně tak, komentáře o tom, jak jsme špatný, se můžete nechat, protože my víme, že jsme špatný. Přesně tak, ale jelikož nás to baví toto natáče, vám uděláme jakoby to nejlepší zážitek z tohoto natáčení. Přesně tak. A jako chtěl jsem... takhle. Masterix projekt měl být začátkem tohohle měsíce. Trošku se mě to zpomalili. Takže to... Ani nevím, kdy to vyjde. Ale... Oni vlastně vidí, co je Masterix projekt? Nevidí. Nebo jenom některý. Tak, vrhneme se na tutoriál. Přesně tak. A já vám u toho něco řeknu. To bylo velice zajímavé. Já vím. Co nám povíš? Chtěl jsem vám říct, to je pro dva hráče. Máme tu X-Move, takže pokud potkáme nějakou ex-přítelkyni, použijeme na ní X-Move, který mu říkám X-Move a je to velice dobrý move. Já jsem vám chtěl něco říct, ale to jo. Nevadí, jdeme hrát. Hele! Jo, už vím. Že jako... Že speciál kroku 2017-18, prostě mezi... prostě přelomu roku, tak o půlnoci, pokud to stihnu, což se budu fakt snažit, začnu už na tom pracovat teď, tak vám to už prozradím a bude to... Můžeme oficiálně na hru. A bude to... Ježišmarja, já neumím mluvit, ale bude to prostě sestřih toho nejlepšího. Sestřih toho nejlepšího z roku 2017, protože mi to oh shit. Protože mi to přišlo jako takový fajn video, který by mohlo být i fakt vtipný. Neříkám, že je originální, ale mohlo by být vtipný. Protože, hej, já mám fakt cringe videa. Prostě uděláš nějaký to videjko na počet, z toho jako nejde. My to chápeme. Hlavně ty. Ano, sice mi to nejde, ale tak já nenatáčem, takže hej. Jako nemá nic co jít, nejít. Nejít, jde všechno. Ježišmarja! Udaj. Já jsem retardovaný. OK, let's go. Teď jdu na řadu já a uvidíme, jak já tady posmutím, protože já jsem smooth man. Jo? Ano, jsem hladký. Tak,
krásný výstřel, nějaký snipící skilly tady. Tady máme doptu. Tak to jsem nedal úplně. Nevadí, přišel jsem o jeden, ty vole, já jsem znova, protože teďka jsem úplně přišel o život úplně zbytečně. Takže se nalekejte. Neprošel tady jak malý holtičky a přijde se na další skvělý pokus, který očividně nebude tak dobrý, jak jsem čekal, ale když to já se do toho dostanu, mi to šlo. Celkem jo, dostal se třeba za krátkou dobu za půlku. A hlavně kdyby si kdyby si nepokakal ten mikrofon, tak jsem už zničil tu troubu, která je v polovině to. Jo, a potom tam máme kytičku. Ano, a my jsme se taky rozhodli, že tomuto panáčkovi tady budeme říkat Ernesto. A jo, napadlo nás to kvůli tomu, že Ernesto. Prostě se mi vyšlo jméno a prostě ty vole Ernesto. Já nevím. To je prostě originální jméno. Přesně tak. Ne, fakt, na rovinu, znáte někoho, kdo se jmenuje Ernesto? Já ne. Na prvku já fakt ne. Takže prostě tak. No. Já jsem chtěl říct, že znám jedno vtipný jméno, který mi přijde fakt vtipný. To radši říkat nebudu, protože jinak by mě ve středu a v pátek někdo zabil. Prostě tě řekni tábor, já ti budu dělat. Jo, vlastně máte vy. Cože? Renéra. Tolik? Možná. Ježiš, tak tohle je vtipný, že? Ale on se jmenuje Michal, že jo? Ale jako jo, přezdívka Toli, to je vtipný. Tak on je to, Michal... Tuma. Tuma. A? Tak už. Jako fakt? Už tady máme žaludy. A tyto žaludy jsou neskutečně otravný. Takže jim se dáme před košku a zabijem je. Maria. Nedrbej se na hlavě, Dané, a hraj, jo. Tady... Do... Tak jo, dáme retry a jdem znova. Retry, vytři si. Hele, já to řeknu na rovinu. Tady bude ti to? Ne. Do sere. Na rovinu, na férovku, protože nebo sere. Tak hrneš to běž. Já teďka hraje tady Master X. Vždycky po smrti se budem střídat. Ano, přesně tak. Jelikož já moc neumídám, tak budu hrát asi furt. Ale... Samozřejmě. Tady Ernesto vidíme, že utíká. Střílí tady po květinkách a po houbičce. Tady vidíme tomuhle pánáčkovi, můžeme říkat, už to taky mysleli minulou hru teda. Aby jsme byli upřímní. Jak jsme tomu řekli, něco žalud a šmole dohromady. Ježiš! Co jsem to udělal? Ty jsi opravdu skočil. Šalud. Mám tu šaluda, který ti právě... To si dělá srandu! Houbička právě někoho rozsud. Proč jsem se skrčil dolů? Máme tu první trigger za hru. Doufám, že i jediný, když nejdoukeme, já se celá těším na ty naše trigry. Tato hra je velice na tom, abyste si vlastně uvědomili, jak moc máte rádi svoji myš. Když to nehrajeme. Ale teďka to, teda, takhle, teďka to nehrajeme na myši. Zkoušíme to hrát na Xboxovém kontroleru. Ono se to nehraje na myši ani tak, ono se hraje odmah na klávesnici, tak bych rozjebal myš. Můžeš mi srát do mýho výkladu? Jo. Ne, jelikož je to prostě lepší hrát to přes kontroler, tak jsem Dana poprosil, aby... Teďka přines... umřu, když to... Sorry. Aby přines kontroler. A Dana ho přines. Takže to hrám přes kontroler. Přesně tak. Příště by mohl přinést dva, protože se dělal to zase skočil. Příště by mohl přinést dva a mohli bychom se zahrát spolu, protože tahle hra je pro dva. A mohlo by to být lepší a záživnější. Já si myslím, že ve dvou bychom to mohli dát. Co si myslíš, Dana? Počkej, trošku to vzdychám. Dobrý. Jsi měl fakt jako lucky. Hele, jako já tu fakt jako nemusím. Ježišmarja, ne. Ernest, tady vidíme, že se opravdu snaží dostat se, kam vlastně se to chceme vůbec dostat? Do cíle? Jo. Takový trošku druhý Mario. Jo no.
Jen tak, když to mluvíme, už jste viděli ten novej, to Nintendo. Jo, já jsem to dneska viděl v kině. Switch? Ne, něco taky, jo. Proč ten Nintendo, vypadá to velice zajímavé a ta nová hra, toto Mario Odyssey a Valkyrie. Jdane, víš, že Nintendo Switch už je strašně starý. No právě. Ono je strašně starý. Je to starý. Ale nějak to Nintendo... Nevím, až se to jmenuje, prostě mě to nezajímá. Ale prostě jsem to viděl a vypadá to velice pěkně. Kdybychom se to úplně vzal jako máně z toho krámu, bych si to vzal za... No tak! A vidíme, že tady Ernesto má asi jiný názor, protože právě zde. Tady vidíme pana Kytičku, jak zde. Ty vole. Právě se chlupě nená. Ježiš, mu mohl pošpatnout náladu kvůli tomu. Zaskočíme, zabijeme tady pana Obtrubíka. Výborně, zdechnu. Ano. Tak, tady pana Želvičku. Takhle, tady pana Šaludíka. Vyskočíme, nevyskočíme, protože nemůžeme zabít toho leptáka. Vole, už mám jeden život. Hej, Dominiku, já to nedávám. Jako psychicky to nedávám. Nějaký. Ty vole, hej kam... Ty vole, žvejkačku na ně vystřelil. Pan Žvejky, ty vole, ty naše učitelka, já jsem na Šmejklová, já říkám Šmejky. Žvejky. Ty ten týpek se jmenuje Žvejky? Ne, ten pan Želvička, co střílí Žvejky. To dává smysl. Do psího vemene. Cože? Nevím. Ještě takhle, že já jsem hladal. Tak, takhle se zrušíme tam tu ptičku. Aha, tady vlastně ještě ne. Jsem vůl. Víš, tak vylez, žuši! XX Master za zmínil ve svém příspěvku, můžeš mi sakra víc, co to je. No, tačíme Cuphead. Já jsem to zkoušel rašovat. Já to zkusím ještě jedno, jo? Jo. Tak, pojď. Možná bychom to už chvilku mohli volu ukončit. Tak, Hele, takhle. A cože? Co se skrčuje? Jelikož nám nejde udělat ani ten první level. Já tady jako fakt nemám nervy na to, co jsem ho dělat, tak už večer, takže... Jestli nám to nepovede, já možná bychom to třeba natočit znovu ráno. No, to... Takhle, uvidíme, jak to to... Mohli bychom natočit druhý díl hned ráno. Protože fakt nejde nám to. Nejde nám to. Protože jsme... Ježiš, co to bylo? Pardon, já už jako trochu triggeruju. Já ne, třeba. Bude v pohodě. Bude na ferovku ti řeknu, že jsem v pohodě. Žvejkačka! Je to žvejka. Rozžvejkaná žvejkačka. Žvejko, od pana Želvíka. Zkusil si do pana Růžičky. Dáme poslední pokus, máš? Dobře. Dáme poslední pokus. A třeba uvidíme, jaký bude rozdíl teď večer a zítra ráno. Zítra ti to dám. Na Facebooku zítra ti to dám. Ještě bychom mohli zkusit jednu věc. Jakou? Uvidíš. Koupit si to ty. Jo. My jsme si koupili předtím abilitku, takovou. To je fakt dobrá. Tak já to tady dohraju. Očividně hodně rychle. Do prdele. Tak si zkusíme koupit abilitku. Je tady pan přesýpáček, ty vole. Tak pojď Ernesto do shopu. Tak. Jak jsi to vlastně minulé koupil? Jsi to koupil úplně omylem. Já jsem to koupil omylem, no. Chaos Orbit. Kup to. Jo, to je ono, to je si pamatuju ten jo, znak. Jo, no to je ono, akorát to jsou 4, že jo. Když my máme 3, teda, cože jeden jsem chtěl říct. Předtím jsme měli 4 a dostali jsme se úplně stejně daleko. Dobře, do příštího videa to koupíme. Ještě si zkusíme popovídat s těmi šulinem, no radši ne. Jo, povídej si s ním, já jsem si popovídat, co jsou za nějaký ty koníky. Třeba jo.
To je pan Jablíčko, budeme říkat pan Nakou... Pan Apple mu budeme říkat. Vidíš? Nedostali si. Jo, dostali. Jdeme se jakoby, já zkusím to ještě chvilku s námi vydržte, prosím. A my vám zaručíme, že teďka to dáme. Jdeme si koupit abilitku. Hele, to je Nick Fury, budeme mu říkat... Big Fury. A je, můžeme si koupit i něco jiného, třeba... Ne, já bych dal určitě... Smoke Bomb, anebo... Vyděláme si ty penízky, teďka koup tam to. Okay, zkusíme dobře. To, zkusíme to. Dobře, zkusil jsem to. Tak ahoj pane Big Fury. Big, jo, to je dobrý Big Fury. Ernesto se tady vydá ta svou pouť za panem Želvičkou, co stříží žvíkečky. Ano, a equipmentu. Ano, tady si to musíme nastavit. Tak, a tady veste nastav tohle to. Krásný, krásný. No, já jsem to udělal obráceně. Tady si tohle a jakože až druhou střelu chci, chápeš? Jo. Tak, teď si tam dáme toto. Vážení, jako to dáme. No, zkusíme to, když si dáme. Tak, LB switchnem a vidíte, to jsou takovýhle zelený, který jsou naváděny, koukejte, jo? A lítá to za ní. Krása. Naproti těmhle, který si můžeme změnit taky, tak je to úplně super. Ale je to trošku pomalý teda. Seko. To je jedno. Ale ano, samozřejmě jako hodí se to jako o tom. Žvíkačka! Ježiš. Já se tím teďka ve svým pravým varlíku, že to dáme. Krásně Ježiš, co to byla? Krásně otočená. Do pravého ouška. Jo, to dává smysl to, co jsi řekl. No, víš co, formálně se řekne do pravého růžku, teď řekne do pravého ouška. Já vím, že se knížka nemá ústa. Ouška, ale tak nevadí. Chytře ty. Musíš být Máša, víš. Máša? No, Šáša. Máša, kámo. Tak, ty vole. Tak, já to ještě zkusím a už to vždyť tak vypadá. Vyloženě mi to nejde, vyloženě mi to tak, vážení, já vám za určitě jako to dám. Jestli se to dostal svičnout, LB. To je takový hvězdičkový střelivo tohleto. Budeme tomu říkat... Ernestová polívka, nevím proč. Ernestová polívka, se mi líbí. Ernestová polívka je spíš to, co máš ve svém helínku na hlavě. A pardon, já jsem zpět. Vydrbanej. Přesně tak. Tak tohle bylo jinak kripl shot. Ple. Nádherný, ale jo. Jako s tímhle je to fakt vodost lehčí. To ano, to musím udělat, že tohle jste jako tady jako na pána se toho zatím jedu. Tady krásně, ještě lítejcí kytičku tu zabijeme. O, ten se zase nemusím skrčovat, žvíkačka! Pan žvíkačka tady zase? Ne, to není to žvíkačka. A to je šalut. Oh shit. Ano, to je šalut a nějaká jeho vytající... Myslím, že se to jde zrušit. No, no jdi dál. Zrušit to nejde. To. Tady jsme zabili pana Růžičku, co střílí svá. A jak tak koukám, tak to dává menší damage. Jelová rozhárlátka to dává. What? Prostě vyběh a skapal. Střel. Tady, pan Želvička je mrtvej. Ježíme. No. Ježíš, jak se to okolo toho točí. Co to bylo? Hezky. Pacha žalud. Pan šalud. Ne, to není šalud. Tady krásně takhle. Tady na to kašlu a prostě to proskoť. I'm fucking kidding. Žalud jeden hnusnej. Pojď. Pacha žalud. Žalud? Pojď. Jo! Krásně se to bacha, dali. Tady je ta. Ty dále prce! Já jsem to zapomněl. I jako kdybych to neříkal. Tak jo. Tohle by pro tohle video mohlo stačit. Si myslím, co si myslíš ty, Dané? Já jsem žabý kuk. Tohle by pro to video mohlo stačit, pokud se vám líbilo, můžete dát like, můžete napsat něco do komentáře, že tohle video můžete sdílet, můžete odebírat můj kanál. Já jsem Master X, budu se vás těšit u videa. Čus.